Hezký sál je to tady. To je zajímavý, ovšem stejně by si v Olomouci zasloužili větší. Myslím, že to je jejich věc, to jim necháme, ať si to vyřeší, ale mě by spíš zajímalo, jak jsi přišel na ten nápad dělat hovory s diváky, to se snad nikde nedělá, nebo to nikdo nedělá, pokud ví. No, nedělá, jako představení se to nedělá. Já jsem dělal takovou řadu besed, že jsem si říkal, že z toho by mohlo vzniknout něco jako takový pravidelný dialogy, protože se tam shromáždilo spousta materiálu. No je to divná forma i pro lidi, i pro mě. Jaké máš zkušenosti s diváky? Pokud znám třeba lidi, tak se neradi ptají, neradi diskutují, hlavně na schůzích, že? No jo, pokud znáš ze schůzí, tak by si měl poznávat ještě lépe a hlouběji a jinde. Já je znám nejen ze schůzí. No samozřejmě, ne, tak je to, zpočátku je to takový nezvyk, že se mají ptát a rozhovořit se, ale pak si zvyknou a ptají se, však to uvidíš za chvilku. No já doufám, že... Zajímavé věci se ptají někdy. No to mě právě zajímá, jak zajímavé věci, jestli se třeba otázky opakují, nebo jestli jsou po každé jiné, nebo... No tak otázky se neopakují, odpovědi se opakují, protože já vycházím z takového principu středoškolského. Mluv o tom, co víš, ať se ptají na cokoliv, protože já vždycky tu otázku převedu na to, co já umím. To znamená, že tě nikdo nikdy nevyvede z míry. Ale vyvede, vyvede. Často tady v té míře bruslím, že honem nevím, kudy z ní ven, nebo kudy zpátky do ní. Já jsem takový škodolibý člověk, to by mě právě zajímalo, jestli ses dostal někdy do situace, když jsi nevěděl z které do které, jak se no, říká. No padne třeba otázka, já nevím, padla třeba otázka, hele, už to chystají, budeme začínat. Padne třeba otázka, dejme tomu byla jedna otázka, co soudíte o snížení cen vepřových hlav? Představ si. Já vím, pojedem stolek, standos. A já jsem tenkrát odpovídal, že na vepřových hlavách mě nikdy nezajímají ceny, ale názory. Takže to je takový jenom vybruslení, protože pochopitelně prase nemá názor. No mě to nemusíš vysvětlovat, že ano? Ne, já vím. To... No. Víš co, já se nechám překvapit a předem konečně ti přeju, já, no, předem ti přeju, aby takové otázky nepadly. A naopak, já je mám rád takové otázky. No já myslím, aby si poslech, protože za chvilku ten princip toho večera budu vykládat lidem, jen co dojdou. Pojď, já se musím trošku dobře. Půjdem, jo? A kdyby bylo nejhůř, tak každé mě zavolej. Tak mě zavolej. Jako vždycky. Dobrý večer. Dovolte, abych vás přivítal na pořadu, kterému říkáme Hovory přes rampu. Proč právě hovory a proč právě přes rampu? Říkáme tomu tak, protože chceme pro tyto večery rušit ten pojem i tu skutečnost rampy, která vždycky leží jako taková hranice mezi hledištěm a jevištěm, mezi hercem a divákem a brání těmto dvěma světům v takovém, řekl bych, přímém dohovoru. Já vím, že sedíte-li v hledišti divadla nebo kina, anebo doma u televizoru, že vás napadají otázky, které byste rádi položili nám, kteří to děláme, nebo těm, kteří to dělají. Například, proč hraješ tohle a ne tamto? A nebo proč to hraješ tak a ne tak? A nebo proč hraješ, proč nejsi u pošty? Ale nemůžete tyto otázky klást přímo. I my na jevišti máme takové dotazy. Někdy bychom se rádi zeptali, čemu jste se teď smáli? A nebo, to bývá častěji, hlavně při veselohrách, jak to, že jste se teď nesmáli? Ale nemůžeme si tyto věci říkat přímo, protože hra to nedovolí. A proto mám rád tyto večery, kdy si mohu o těchto věcech se svými diváky povídat. Dřív to bylo jednodušší, dřív bylo divadlo. Divadelní herec, divadelní divák. Ale pak lidský duch, který nezná odpočinu, jak říká Neruda, vymyslel rozhlas, film, televizi, kinoautomat a já trnu, s čím ještě lidi na lidi přijdou. A rozrůznila se herecká práce a taky se rozrůznilo herecké a divácké vnímání této práce. Tentýž divák je úplně jiný, podle toho sedí-li v divadle, nebo v kinu, nebo doma u televizoru, nebo u rozhlasu. Úplně jiný, ten nejživější, nejcitlivější vztah mezi námi je pořád to prastaré divadlo. Tam vím v každé vteřině, zda se bavíte, kdy se nebavíte, kdy musím přidat, kdy můžu ubrat. I to ticho, které vládne v hledišti, je různé a výmluvné, někdy pouze zdvořilé, někdy plné hluboké pozornosti, někdy plné zloby, jako před linčováním, i to znám. I tomu tichu se dá rozumět a vyhovět. Ve filmu taky vidíte živého herce, který se pohybuje, mluví, jedná, ale tam víte, to je obraz, to je stín a tam už si klidně rozbalíte pralinky anebo prohovoříte se sousedkou, zítřejší večer,
anebo budoucnost, podle toho, jak jste situováni. Tam už necítíte to pouto, tu živou závislost mezi hercem a divákem. Prosím, taky se nám stane a stalo se nám v divadle, že pán v první řadě si rozbalil tlačenku. To my respektujeme. Kdo pracuje, ať jí. Horší je, že nenabídne. A taky se nám stane, a stalo se nám konkrétně při tvrďáku, že nám v druhé řadě usnula paní. No i to jsme respektovali. Hráli jsme chvilku tišeji. Když jsme viděli, že se prospala, tak jsme zase přidali. To všecko se dá v divadle regulovat podle přání obecenstva. Ve filmu ne. Já natočím film a vidím za půl roku hotovou práci. Zlože v kinu. A trnu, co všecko režisér vystřihal. Tedy já spíš trnu, co všecko tam nechal, vždycky za sebe tedy. Tam už nemůžu ten svůj výkon regulovat podle ohlasu hlediště. Tam už to probíhá, ale nejhorší vztah mezi konzumenstvem a výrobectvem, abych tak řekl, je televize. To je tedy zvláštní, krutý obor, který se vynořil. To je zvláštní obor. A vytvořil si nejen svůj způsob herecké práce a i režijní práce, ale i svého diváka. Televizní divák, to je podivný divák. On podlehl takové fixní ideji, že si za své peníze koupil svou bednu, tedy myslím tím televizor, pochopíte? Ten si instaloval ve svém bytě a od té doby se domnívá, že všecko, co tou bednou probíhá, je určeno jemu osobně. Ten týž divák sedíli v hledišti divadla a nebavíli se třeba jako jediný, to se stane, že takový divák je, tak se může zamyslet, když vidí, že všichni se smějou, může si říct, co to se mnou je, že se nebavím, nebo nechápu, nebo co to je. On obyčejně přemýšlí, ne, on říká, čemu už dneska se ty lidi smějí. Ale ne, aby si pročetl týdenní program a řekl si, v pondělí nejsem doma, v úterý to bych se nepobavil, ve středu to bych nepochopil, ve čtvrtek to si dám. To ne, to on to zapne denně večer a denně to nechá téct si do noci a dívá se na to od večeře, od žolíků, od rozhovoru se ženou a je u toho po celý večer přidržován spíš takovou, řekl bych, neurčitou nadějí, že snad není možný, aby to bylo pořád tak blbý. Ale přitom on sám sebe považuje za jediného a definitivního soudce v celostátním měřítku o tom, co je či není dobré. Takže to je opravdu podivný tvor, televizní divák. Ten týž divák, jde-li na to též do divadla, no tak si předpokládejme, aspoň umyje krk. Ale doma je bačkora v teplácích ve svetru, odchází od toho, otevře si okno nebo pivo, vrací se k tomu za 10 minut, říká, je to tam ještě, je to tam ještě, je to ještě ono, nebo už je to něco jiného, ani neví. Ale já to neříkám proti televizním divákům, ne. Ani proti televizi. Já to říkám proto, abych v každém z vás vyprovokoval diváka, divadelního, filmového, televizního, posluchače rozhlasu. A abyste se mě ptali, protože večer spočívá v tom, že vy se ptáte, já odpovídám, přičemž pouze odpovědi jsou honorovány, to upozorňuji. Tedy mě, samozřejmě. Ptejte se na cokoliv, co by vás zajímalo na herecké práci. Na divadle, ve filmu, v televizi, v rozhlase, v kinoautomatu. Ve všem, co mohu, nechci říct, umím dělat. Ptejte se opravdu na cokoliv, já vím všecko. No ne, co nevím, tak si vymyslím. A protože první otázka dává na sebe čekat, tak já si dovolím tedy před ní sednu, protože křeslo je krásný, stoleček mi sem dali krásný. A je takovej zbytečně prázdnej, bych řekl. Jo, tam se klidně vešla ještě láhev i ze skleničkou. No, ale jsme chudé divadlo na zájezdu, musíme to dělat při svíčce. Tak prosím vás, první dotaz, opravdu zeptejte se na cokoliv, ať se to rozjede. Já vím, že vždycky první dotaz dá na sebe čekat. Takže... O, děkuji. Jaké víno mám nejraději? Chateauneuf du Pape. To je z Avignonu, papežské.
A není nejlepší francouzský, ono prý nepatří mezi takzvaná velká vína. Ale člověk nemůže mít rád jenom nejlepší věci. Tak jsem se smířil s tím Šatonevským, tohle to není. Takže já jezdím s lacinějším vínem. A taky neříkám ty nejlepší věci, víte, to já... Tak prosím, ať to nemusí prostřihávat. Ano, sešel jsem se s Voskovcem. Já jsem dokonce kvůli němu podnikl takovou zajížďku do New Yorku, protože New York neležel ani v mém plánu, ani v mém příkazu. Takže jsem odbočil a přistáli jsme v New Yorku hlavně proto, abychom viděli Voskovce. A byl to skutečně vrcholný zážitek z toho New Yorku, protože samo město za ty 3 dny, co jsem tam byl, na mě leželo jak horečka, jako mrak, jak podivný těžký sen. Je to deprimující město, ale patrně je-li tam člověk díl, tak si zvykne nebo dokonce ho shledá krásným. Ale musí tam být díl. A Voskovce jsem volal hned z hotelu. Těšil jsem se moc na to setkání, pochopitelně, protože tím, že jsem hrál jeho role a tím, že jsme si potom psali a tak, tak je mezi námi takové nějaké, bych řekl, jako spojenectví, nechci říct si kamarádství nebo přátelství. A těšil jsem se na ně. Já byl jsem v Londýně upozorněn českou herečkou Silvou Langovou, která tam žije léta. Je to ještě ke všemu moje kamarádka z doby našich 6, no, mých 6, 2 let, asi tak. Nebo jsme byli starší, tak tam mi říkala, že když v New Yorku zavolám Voskovce a zvedne to paní Voskovcová, že už má domluvenou takovou hru s Voskovcem, když zaslechne československé volání Here is ten a ten, takže volá do bytu George, Here is ten a ten, pa, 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 to je taková speciální fanfára, přijel někdo z Československa. A tak tuto zbraň se mi vyrazil z ruky tím, že jsem do telefonu řekl Hýry z Horníček, pá, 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 už jsem to za ní odtroubil. Tak potom přišel Voskovec osobně a přiznávám se, že se mi rozbušilo srdce, protože jsem po letech slyšel ten kouzelný, nenapodobitelný hlas, který se mi ozval s tou pregnantní voskovcovskou výslovností, jak on všecko tak přehnaně artikuluje, i na jevišti, i v civilu, on tak hovoří přehnaně, že vyslovuje přepečlivě. To mě Verich vždycky říkal, on tak musí vyslovovat, protože taky nemá hlas jako ty. Tak aby ho slyšeli, aby mu rozuměli, tak musí aspoň artikulovat. Hrál v Lincoln Center, v Beaumont Theater, hrál hru Galileo Galilei od Bertolda Brechta a on tam hraje papeže. Výborně. To je malá role, není veliká, ale má veliký slavný výstup, dramatický. Papež přichází, aby odsoudil Galilea k trestu smrti za jeho bludy. Taky doba, kdy se za bludy odsuzovalo k smrti. A přichází... k tomu koncilu pevně rozhodnut Galilea osvobodit, protože je jeho přítelem. Jenže... než jde soudit, tak ho oblékají. To je dlouhá dramatická scéna, kdy dva kněží ho oblékají pomalu do obřadních rouch. To je veliká, dlouhotrvající scéna, které Voskovec říká obrácený striptýz. A jak on se noří do toho papeže až po tu tiáru a po ty poslední ornáty, tak mizí jeho lidské vztahy a stane se papežem a jde a klidně odsoudí Galilea. Čili já tomu říkám podíl funkce nad odličtění člověka. Tak v této roli jsem ho viděl a pořád se mi do té vznešenosti toho papeže prolínala ta bílá tvář klauna. A bylo mi dobře, protože já si myslím, že vznešené a komické patří k sobě, je-li to opravdu vznešené a opravdu komické. To jenom nadutá vznešenost se nesnáší s humorem. Jenom nepravá vznešenost humor neuznává a stojí s ním v protikladu. Ale skutečná vznešenost má k humoru blízko a váží si ho. Tak. Jak jste se učil anglicky a jak vám jde angličtina? No tak já jsem tím, že jsem byl donucen jaksi, protože
Nějaký počítací stroje spočítali, že většina návštěvníků na expo bude anglicky hovořící. Já bych to byl radši dělal francouzsky, protože francouzsky umím několik vět, anglicky nic. Ale no, musela to být angličtina, tak to byla. No, tak mě najali profesora a ten mě naučil věty jako například jsem student. No ale moc víc z toho neumím a to víte, není možné jet do Kanady a tam prohlásit, jsem student. Co by si pomysleli o našem školství, kdyby člověk na sklonku života říkal, jsem student. Pak tu roli jsem se učil tím způsobem, že ten film, ve kterém jsem tam hrál, byl dabován do angličtiny anglickými herci v Londýně. A ten herec, co daboval moji roli, mě mou roli, tu, kterou jsem měl říkat potom ne na plátně, ale živý na jevišti, tedy živý osobně, řekněme radši, tak na jevišti, tak mě namluvil na magnetofonový pásek a já jsem to doma větu po větě, hodinu za hodinou, nedá se říct, opisoval, obkresloval, protože pro angličtinu já musel volit značky, hieroglyfy, čtverečky, křivky, to je divná věc. A učil jsem se to z toho magnetofonu, no ale pak jsem ještě jel do Londýna, kde ten týž herec se mnou proseděl 5 dní v hotelovém pokoji u stolu a byl to pohled pro psychiatra, protože po celé dlouhé hodiny jsme na sebe koukali a on na mě dělal this. This. A já zas na něj this. A on říkal no, please. This. V čem je ten rozdíl, nevím. Ale on to ví, jo. Takže takto jsem se prošišlal Londýnem. Ale já jsem mu to tam jednou oplatil. On potom, tam jedna verze běžela beze mě, jenom s jeho hlasem ze tmy. A on nahrával tu verzi v takovém dubbingovém studiu a stál už s tou rolí připraven u mikrofonu a už připraven, že to natočí tedy ten můj monolog a už svítila červená světýlka, tedy stopky, že už se má jet. A v tom já v tom sále vzadu, jenom tedy přihlížející divák, jsem řekl stop. Všichni koukali, co to je za drzost, co to je. A já k němu došel a říkal mu attention please, this. Drzostí jenom mě vlastní jsem opravil anglického herce. Chtěl jsem vás upozornit, že tady na okrajích jeviště jsou nachystány pro případ potřeby papíry. To je... Ne, to je na písemné dotazy, které je možno o přestávce napsat a položit, protože já teď zjišťuju, že jak zajímavé, jak některé slova nabývají váhy. Určité konstelaci, že jo? Já vždycky, když řeknu slovo papíry, tak se ozve smích. Ne, dokonce potisk, ano. Ty předkové neuměli nic udělat, opravdu. A je to zajímavé, já jsem, mě to napřed jsem ani nevěřil, že je to tak vážný tenhle problém s tím papírem, protože my jsme tam spíš měli trápení vybrat si barvu. Mezi těmi 8 barvama, tak si vybrat, kterou barvu chceme pro barvu té, které koupelny, ale nedávno jsem zjistil, že je to problém, protože jsem poprvé v životě vešel koupit tento sortiment, tedy koupit, kupovat, a říkám té dámě za pultem, že chci toaletní papír a ona říká, nemáme. A pak se na mě podívala a buď mě poznala nebo co, protože najednou se prudce naklonila přes ten pult a zašeptala mi, počkejte okamžik. Tak jsem počkal a ona za chvilku, když lidi opustili krám, přišla a nesla zabalený 4 svazky, že jo, který mě opatrně předala jako špionážní materiál. Takže jsem první, kdo vyfasoval toaletní papír na obličej.
Já, paní nesu psaní. Pane nesu psané, se říká. Ano. Kam si sedneš? Tady? Sedni si tam, prosím. Prosím, sednu tam. Tohle už je rozbitá. Ne, ale lotr po levici. Počkej, já ti to přečtu, pač, ty nemáš. No ten byl, to byl ten hodnější, ten po pravici byl horší. No, taky si sem sedám. No, právě, tak mi to půjče, já si to přečtu. Tak. Prosím tě, čti mi to. Aby ti nevyschlo. No, děkuji. To je milá pozornost. To není pozornost, to zaplatíš. Tak nelejt plný. Tady je dotaz. Proč jste nám v Kanadě stloustl a okolik? To je spíš můj dotaz. Proč se vám zhoršil zrak a o tolik? Protože... Vážím přesně tolik, jako před odjezdem, to je 85 kilo. Je to moc, já vím. Ale je to tolik, jako před odjezdem, čili... Se tady nějak pokazil zrak, anebo vidíte všecko radostněji už? Tak nebo, dále. Nebo ti podstrčili váhu tam doma někde. Můžete nám říci, zda se nějak více projevil přes tu velkou vzdálenost v Americe pocit vlastenectví? Projevil, samozřejmě, že jo. Já jsem, to už jsou takové pocity, které člověk buď nemá, nebo si je nepřiznává, nebo nepřipouští, já nevím co, ale tam najednou začal v člověku promlouvat malý zapadlý vlastenec a marně ho člověk plašil. Já jsem ho plašil, já jsem říkal, huš do rajze, jdi. A on vzdoroval a hlásil se o slovo pořád. Tak jsme spolu vedli takové dlouhé polemiky, a skutečně zesílil za to. Možná, že on se to ve mně spravil. Tady je dotaz. Líbí se vám ono hulákání vydávané za big beatovou hudbu, nebo jen předstíráte z pozornosti či slušnosti, že se vám to líbí? Ano, k tomu bych řekl toto. Já nejím špenát. To vždycky zdůrazňuju, protože když mě lidi zvou potom, tak už je jim jasno, co mě nemají nabízet. Já nejím špenát a v tom obrovském rozmezí jídel možná každý z nás něco nejí. Já třeba v tom obrovském rozmezí hudby, protože od dechovky přes big beat, folklor až po Beethovena je všecko hudba. Nemám, tak jako mě vypadl kolíček pro špenát, mě vypadl kolíček pro komorní hudbu. Dechový kvintet mě nic neříká. Tudíž si nedávám špenát a nechodím na dechový kvintet. Ale obojí nevylučuji ani z jídla, ani z hudby a netvrdím, že to není jídlo, že to není hudba a že ti, kdo to poslouchají, buď předstírají, nebo ti, kdo to jedí, že předstírají, že jim špenát chutná, protože to se dost těžko předstírá. Já závidím každému, komu chutná špenát, a komu se líbí komorní hudba, protože je o dva požitky bohatší než já. Já všecko, čemu nerozumím a co mě nechutná, považuji za své ochuzení. A nikdy bych neříkal, že to není jídlo nebo to, že není hudba. Ale český divák je tak jaksi zařízen, že přijde-li do restaurace a dá si, třeba kdybych já si dal roštěnku, kterou mám rád, to říkám pro případ, že by mě někdo zval, a vidím souseda, který jí špenát, tak ať se nají, já mu ho přeju, ten špenát. Ale český divák je tak zařízen, že říká, moment, vedoucí, jak to, že vůbec vaříte špenát, čím byl kuchařův otec? Víte, já jsem tuhle četl krásný citát z Karla Čapka, protože když budu mluvit za sebe, tak se musím opřít o nějakého klasika. Když bych mluvil za sebe, tak budu v podezření, že předstírám. Karel Čapek napsal, že člověk by se asi styděl vydat jisté tělesné zvuky veřejně, ale nestydí se veřejně prohlásit, že moderní malířství je mazanice. A nebo že big beat je hulákání. A že je to stejné, nebo ne-li horší fópa, než to první, ale že za toto se nikdo nestydí. To napsal Karel Čapek, to neříkám já. Ale já mu věřím, já to podepisuji, já tím jenom podpírám
svoje tvrzení, že všecko patří do hudby a když mně se to nelíbí, tak musím aspoň respektovat, že těm druhým jo. Já vím, že jsem tím klesl v jedněch půvabných očích třeba, ale nedá se nic dělat. Tak tolik. Chtěl byste žít ve Spojených státech? Ne. Jaký musím to rozvádět? Ne. No, já myslím, že bys aspoň větu rozvitou z toho mohl udělat. Nechtěl. Děkuji, nechtěl, aspoň. Ano, děkuji, nechtěl. Ano. No ne, mě to nikdo nenabízí. Kdyby mě nabízal, řeknu děkuji, nechtěl, ale mě to nikdo nemějí, se neptají. Třeba nabídka přijde. To není nabídka, ne. Čímhle písmem ne. Tak dotaz. To by bylo na stroji a na báječném papíře. A co bys řekl pak? Thank you, no. No všem, to bys musel napsat na stroji asi. A na báječný papíře. Ano. Což by bylo horší. No. Jaký měl úspěch Karel Gott v Montrealu? Měl úspěch. Tady problesky zprávy, že ne, protože my jsme zvyklí, že ten, kdo za nás někam vyjede, buď bude první a pak je to zlatý hoch, a nebo bude druhý a pak už to je podezřelý. A když je třetí, tak je to gauner, podvodník a my ho žijeme. Mně se vždycky líbí, že třeba na naše hokejisty, když jsou třetí, se zlobí hlavně lidé, kteří sami pracují v oboru, který vůbec nesnese evropský, natož pak světový měří. Tak ať se každý snaží být reprezentantem, ať jeho obor vynikne. Ale proč mám nadávat klukům, kteří jsou třetí na světě? Vždyť je to fantastický, když tato malá zemička je v něčem třetí na světě. Ty toho není moc, v čem jsme třetí na světě. Když jsme národ Komenského, jakou reformu školství byste navrhoval? No, to já nejsem kompetentní. My jsme sice národ Komenského, ale já sám nejsem hoden jeho odkazu. Já jsem ve 14 letech dělal přijímačku na učitelák. V domnění, že nemohla se sám nic naučit, budu učit jiné. Nevzali mě a od té doby se mi občas v noci zjevuje Komenský a tak kine prstem a já nevím, jestli mě hrozí nebo děkuje. Tě někam neláká. Třeba pojď sem hochu a uč se moudrým býti, jak bylo na jedné dívčí škole. Je na dívčí škole, jo. To je krásný. To je... Už je moc vtipování, seš tady, ty, já se ti nebudu pízdat. Ne, to nevíš. Neznám, ne. To je hezký. Tak já tě teď trošku zase ano, zarmou, přivedu na správnou myšlenku. Nějaký matrikář. Letos slavíte s naší republikou stejné výročí. Co vy na to? No, že ona jako dáma vypadá líp. A druhá otázka. Zdá se vám někdy v noci ještě o vojně? No, zdává, no tak pro mě vojna byla nádherným zážitkem, protože jsem sloužil s Jiřím Sovákem, kterému se podařilo obrátit vojnu jaksi v první absurdní útvar vůbec, který se v našem životě odehrává. A to se tu nedá vyprávět, protože není vyloučeno, že u televizoru zasedne i Branec. A, no, já myslím, že by se to mohlo byla jiná doba. No dobře, ale počkej, my jsme nebyli v 30-letý válce. Dobře, ale... To už bylo teď, to zase nebyla tak jiná doba, aby se to už dalo vyprávět. No ne, já jsem myslel, že byla doba, kdy byly stejný uniformy, jako jsou už zase teď. Jo, takhle, to já nevím, já to pochybuju, protože já jsem sloužil v uniformě, kterou jsem podědil po padlém vojáku německé armády v Africe. Já jsem v tom žlutém Afrika Korps jsem sloužil takovým, tak jo. To pochybuju, že by no se ne, dneska tak, v tom... Tak to jsi starší, než jsem si myslel. No daleko.
než ty si vůbec můžeš pomyslet, jsem daleko starší. Podívej se, ovšem, my jsme dnes vnikli prostřednictvím televizních obrazovek do různých domácností, tak já bych teď navrhl, abychom se přidrželi televize. Ano. Abych tě přidržel u televize. Ano. Tak já tě teď přidržím. Chtěl bych se tě zeptat na tvé účinkování v televizi. Tam, ne u nás, tam venku někde. Jo, tak v Kanadě, jo? No třeba v Kanadě. Nebo v Praze, já teď nevím. No, ty myslíš, protože to dnes vysíláme z Brna. Ano, dneska to je takový... To je zajímavé, že to dneska vysíláme v Brna. To je vlastně první televizní studio, které si tě pozvalo na podobný pořad. Proč ne v Praze? Já mám takový dluh vůči Brnu, který jsem chtěl tímhletím splatit. Já jsem Brnu dlužen takové vysvětlení. Já už jsem to v Brně řekl, ale protože tam nebyli všichni Brňáci. Myslím, že ne. V tom sále. Já myslím, že jich víc v městě. Tak jsem dlužen Brnu určitou omluvu. My jsme kdysi, jsem jezdíval ještě s orchestrem Karla Vlacha. On vždycky hráli, že jo, takový koncert měli a já jsem tam vystupoval v takové jakoby mluvené vložce, nebo jak by se to řeklo. Kulturní taková... vložka. No tak kulturní, no. A... Já to znám ze schůzí, ne? Ano, tam bývá kulturní. A já jsem, jednou mě Vlach vyzval do Brna a já jsem jel a ve Vlachově orchestru byli jednak Pražáci, jednak Brňáci, třeba Ulrich, Chladil, Kubernát. To jsou všecko Brňáci. A v tom orchestru panovala taková pražsko-brněnská nevraživost, bych řekl. Ovšem v rámci humoru, jako my Češi, jinak nedovedeme, že jo, samozřejmě. Žádné lipany, nic, to bylo žertování takové. Co se škádlívá, to se rádo mívá. A přijeli jsme do Brna a já jsem vystoupil před ten plný brněnský sál a začal jsem tím, že jsem řekl před tou Vlachovou kapelou, jsem vystoupil a řekl jsem, že jsme rádi, že jsme v Brně, Brno je město, kam rádi zajíždíme, že zdravíme Brňáky a za mnou Vlachovci dělali a já jsem říkal, konečně mezi námi je celá řada Brňáků, Milan Chladil, Milan Ulrich, Richard Kubernát, Vlastimil Hála a Vlastimil Hála to právě byl náčelník těch pražských, tábora pražských a koukl se na mě od té trumpety takovým pohledem, že jsem řekl, pardon, Vlastimil Hála není z Brna, ale má okamžiky, kdy tak vypadá. To nebyl dobrý začátek před brněnským obecenstvem. Nebyl. A taky jo, vyšla kritika potom, která setřela celý ten program. Už plakát setřeli v té kritice. Ano, plakát napsali, že byl špatný, protože na plakátě bylo napsáno Karel Vlach, nejlepší taneční orchestr ČSR, když prý každé dítě ví, že to je Brom. Už za plakát jsme byli setření, přestože ho tiskli Brňáci v Brně, ne my v Praze, tak plakát už byl špatný a koncert byl vůbec špatný a o mně napsali jednu větu, stručnou, ale geniální. Napsali, humor měl obstarat i horníček. A já jsem říkal, Hergote je tak chytrý, že to nemohl napsat Brňák, tohleto. A prosil jsem Vlacha, já jsem říkal, Karle, prosím tě, tože já jsem říkal, Karle, prosím tě. Já jsem říkal, hned jak pojedeš do Brna, nejbližší zájezd ve mně sebou, hned teď, dokud to je v paměti. A měl jsem připraven výstup, že vystoupím tedy, přečtu tu kritiku, ukloním se a řeknu, nezlobte se, humor pro Brno jsem neobstaral ani do dneška, přestože jsem študoval i Stolaře, i Černíka, jo? Humor pro Brno jsem neobstaral a proto dovolte, abych vám přednesl Maričku McDonald. Jsem se skutečně těšil, že si v Brně zarecituju Maričku McDonaldovou. No ale nevzali mě, pak dlouho zájezd nebyl, pak to vychladlo, takže dneska pro Brno dělám. Ale jestli to Brňáci považujou spíš za Maričku nebo za humor, to nevím. To je jejich věc. Ale přesto je zdravím. A děkuju jim za tuhle nabídku, protože si přichvátli. Ano.
Přichvátli si a proto točej v Olomouci. No to jsme si vybrali společně, protože... Ano, ano. Já jsem tady už minule řekl, že v Olomouci je nejlepší obecenstvo a z toho to vlastně vzniklo. A zajímavý, že to nezávisle na mě napsala Hegerová v jednom interview, že v Olomouci je nejlepší obecenstvo. A já jí to neříkal. Ta holka je někdy moudrá sama od sebe. Já myslím, že bychom teď klidně mohli rozvíjet dál otázku rivality Čechů a Moraváků, ale ty jsi sám příkladem takové dobré symbiózy Čecha s Moravankou, ať máš ženu Valašku. Ano, je to spíš hůl než žena někde. Inu Valaška. No ale my musíme... Vystřihnout. To je na mě potom. Tam vždycky dejte, závada není na vašem příjmu. Přes tyhle ty řeči. Ne, to já si s paní Horníčkou potom nějak. Já tu tvář nastavím za tebe. Ano. Jaký je rozdíl podle tebe mezi herectvím na divadle, ve filmu, v televizi? O kino, no, o to už jsem mluvil dneska. To jo, samozřejmě. No tak, já jsem tady na začátku řekl, že jaksi nejživější a můj nejmilejší vztah pořád je to divadlo, protože na divadle vlezu v 7:30 na jeviště a hraju do 10:30. A víme, dobře nebo špatně, ale já nesu to na své bábovce nebo na svém tričku nebo co mám, ale nemůže mě režisér třeba v půlce druhého jednání odvolat a říct, už tam nechoď. Ve filmu může, protože tam mě vystřihne z role potom hlavu nebo patu nebo obojí. A já opravdu znovu říkám, že žasnu, co třeba z té role zůstane. Film je velmi taková záludná záležitost. Tam má poslední slovo režisér, na divadle herec. Mě vyvezou na Barrandov, dejme tomu, kdy si budeš filmovat. No, ha, kdo by nechtěl. Samozřejmě, že budu filmovat. Říkají, hele, scéna je jednoduchá. Stoleček, na něm je sklenička, tamhle je kamera, tady je mikrofon. A ty takhle přijdeš k tomu stolku, bereš tu skleničku, chceš se napít a v tom tamhle vidíš známý a říkáš, přijdu hned. Tak to je celá scéna, stop. No, to je tak jednoduchý, tak snadný, že v té chvíli si říkáte, rodí se novej Gabén. Posvětlej scénu, zkouška pro kameru. Jdete ke stolku, vezme se stop, co je? Jdete moc vpravo. Tady, to je moc vlevo. Tady, moc vpravo. Sem, akorát, tak, ano. Dopředu, sem, to je moc. Tady, to je málo. Moc, málo. Natočit, sem, to je moc. Sem, málo. A tam nakreslej křídou chodidla na zem, do těch musíte dojít, když tam nevidíte, přitlučou dvě lajsničky, ty musíte najít. Saháte pro skleničku, vezme se stop, ruka jde z obrazu, tady sát, ano, stop, sklenička se leskne, takhle držet, prosím. Pohled tam, ne, sem, málo, moc, nahoru, ruku sem. Během 5 minut z vás udělají absolutního idiota, který nevíc. Tak jsem si říkal, nechci, neumím, nebudu. A složil jsem slib, že 5 let nevlezu před kameru. Tedy složil jsem slib, že nikdy. Ale vydržel jsem to pouze 5 let, ale i to je dobrý. Jo, jo, pro kulturu. Čili ve filmu se dělá po tak malých kousičcích, že nemůžete mít o té roli přehled. Samozřejmě, že potom, když přijde majstr toho oboru, ať už to je Chaplin, Spencer Tracy, Heger, nebo Čerkasov, nebo já nevím kdo, takže ten ví, ten už jaksi to řemeslo. Ale když člověk začíná ve filmu, tak si neví rady s tímhletím, s tím střihem. Ve filmu můžete dělat i to, co nedovedete. Já jsem ve filmu jezdil na motocyklu. Otřesný zážitek. Oni mi říkali, budeš jezdit na motocyklu, na to mě nachytali. A já jsem... Tenkrát složil řidičák pro auto, což zní banálně, ale u mě to je div, protože poslední v technice, co chápu, je skoba. Takže já... Do dneška nevím, čím to jede, ta věc. Já vím základní věci, ale moc to nevím. A oni říkali, budeš jezdit na motocyklu, samozřejmě. Říkali, pozor, bude to 500. A já povídám, číslo mě nezajímá. Ale to nebyl vtip ode mě. Já jsem měl tehdy oktávy a když se mě známí ptali, jaký to má v obsah, tak jsem říkal, no 4 lidi, pohodlně.
A odvezli mě tedy s těmahle znalostma do Říček, do Orlických hor. A já tam poprvé viděl motorku pětistovku. To tady začíná jedno řídítko, tady končí druhý. A já jsem si ještě říkal, ještě, že to má tu lodičku, že to bude stabilní. A ty scény v celku, kdy není vidět do tváře, kdy jsem měl brýle, kuklu, kombinezu na zip, protože to jako je moderní farář, který nosil takovýhle ty věci, tak faráře jsem hrál v tom filmu, tak ty scény v celku měl za mě jezdit voják, jezdec, instruktor, který učil kluky na vojně jezdit. A já měl točit jenom takový ty scény před kamerou. On povídá, sedněte si do té lodičky, já prý vás provezu tou vesnicí, abyste viděli, jak ten stroj pracuje. Já si sed, on to vzal, s ničím hnul, to vyrazilo a já jenom viděl z té loďky, jak se na nás řítí samoobsluha. A v posledním momentě, když už jsem se viděl mezi sortimentama, tak on dup někam a já koukám, jeli v obráceně v protisměru. On to obracel smykem. On dojel na křižovatku, zabrzdil za smyk a když byl v tom kýženém směru, přidal plyn a vyrazil. Takže on mě vezl tou vesnicí, takže já jenom viděl. Fara, škola, hřbitov, kravín. Já nevěděl, kde jsme, kudy jedem. Obrovským fofrem nahoru, dolů, doleva, napravo. Pak vyjel nahoru, zastavil, já se šel převlíct. Ne. Já myslím do toho kostýmu, do té kombinézy, ty brýle a tohle, a že pojedu já. A on si sedl do lodičky a říká mi, klid, je to jednoduchý, máte tam jedničku, pomalu pouštějte spojku, pomalu přidávejte plyn. A já mu říkám, člověče, co mi to vykládáte? Co mi to říkáte? Přece jsem řidič, Hergot. Tak vím, že se pomalu pouští spojka a pomalu přidává plyn. To mi neříkejte. Vy mi řekněte, kde je spojka, kde je plyn. Tak on mě i tohle prozradil. No to nebylo jen tak, to byl armádní motocykl, to taky nemusel prozradit. A neměl prozradit. A já jsem tedy, on si sedl do lodičky a pomalu pustil spojku, pomalu přidám plyn. No, jelo to. Takových 5 metrů to jelo. Pak to i s náma vylítlo z té silnice a najednou horský údolí tady a já jedu dolů, tak jsem pustil řidička, protože po lukách nejezdím a on stál v té lodičce, držel ty řidička, zastavil to a říkal, já prej vám neřek, že ta loďka tomu dává faleš. Když chcete jet tam, tak musíte řídit tam. Tak jsem říkal, to jste mi neřekl, nasedat, jedem. On si sedl, já to namířil tam, tudíž jsem řídil tam a vletěli jsme do sochy svatého Sebastiána tam. To byl druhý pokus a ke třetímu přijeli dva instruktoři z Rychnova nad Kněžnou. Jeden si sedl do lodičky, jeden za mě na tandem, vedle mě běžel SNB. Jenomže já ho předjel a vletěl jsem do švestky. Tak 3 pokusy, 3 maléry. Režisér Brynich zakázal další pokus, říkal, nic, všecko budeme řešit střihem. A taky jo, scéna, vycházím z kostela, beru si brýle, zapínám kombinézu, kuklu, tam je motocykl, motor puštěný, to se třese. Já na to sedám, už jen to mě museli přísat, že se to nerozjede. Sednu, jak dosednu střih, což divák nepozná, a to, co odjíždí, už je ten voják. Takže v tom filmu, to se jmenovalo Neschovávejte se, když prší, všecko, co jezdí, co je v pohybu, je ten voják. Pardon, kromě jediného záběru, jedna scéna je, kdy jedu já. Ano, v jedné scéně jedu, vezu učitelku, to hrála Tvrzníková, sedí v té lodičce, jedu proti kameře do vršku, jediná scéna, kterou jsem jel. Ovšem to mě 12 chlapů táhne na laně. Co
což horší případ se mi stál s Aškenázem, s Ludvíkem, se kterým jsem mluvil u takového stolku o literatuře a on četl ukázky ze své tehdy nové knihy Indiánské léto a taky povídáme a najednou se otevřeli dveře, což jsem zažil po druhý a doufám, že naposled, vešel pán, ale nezhasli kamery, tak jsem si říkal, jde to ven, tak mluvme dál. A ten pán klekl na zem a po čtyřech lezl k nám. A já jsem se díval na Aškenáziho a on ho sledoval. A měl takovej výraz, jako kdyby si myslel, když bude nejhůř, bacím ho židlí. A ten člověk přilezl k nám a protože věděl, že záběr je od stolku nahoru, tak vlezl pod stůl, kde nebyl vidět, a do ruky mě vložil papírek a tam bylo napsáno zrychlit. To byl vzkaz od režiséra. Čili za těchto podmínek, za takovýchto partizánských podmínek, kdy vznikal televizní pořad, takže se nedivte, když mezi Rusálkou a Princem projde pán s prknem. To není režijní nápad, to je nutnost. On jinudy nemohl. Tak proto říkám, že televize je v plenkách už řadu let. Dokud nebude mít svá ohromná studia, jako je má film nebo rozhlas, tak nemůže zaručit dobré programy. Tedy technicky. Umělecky ani potom ne, ale to už není otázka naší televize, ale celosvětové, protože to je opravdu problém celého světa. Televize je obrovský žrout a polikač programů a na celém světě je většina programů slabých. Tak. To asi k té televizi. Já jsem tam zažil moc, já tam zažil různý hrůzy, protože když vypadne text na jevišti, no tak si člověk nějak pomůže, ale v televizi na vás padne skutečná hrůza a tma a nedozírno metafyzické, kdy vás nenapadne nic. Já jsem seděl před kamerou v takovém momentě, to ještě můžu říct, no ne, jestli tam mají materiál. Oni stejně chtějí jenom potom. Oni mají spíš ideály, než materiály. Tak já jsem točil takovej kratičkej sketch pro televizi, tedy točil, vysílal se přímo, s Vladimírem Hrubým, kdy dva chlapi spolu sedí u stolu, jeden pozve druhýho, ohromně ho hostí, veliká večeře o několika chodech, mluví do něj všecko, lichotí, má ten druhý neřekne slovo a jí. A celá poenta této naivní anekdoty byla v tom, že ten, který ho pozval, pak říká, já bych potřeboval, aby se o mně zmínil v té a v té souvislosti u vás na ministerstvu. A ten už dojedl poslední chod, upře se říká, jo, ale já už tam půl roku nejsem. Nic víc, naivní anekdotka. A točilo se to v takovém pořadu, kde se rychle pracuje, že tady je písnička, tady tanec, tady sketch, tady písnička, zase tohle. Čili my byli nachystáni s rekvizitami, to byla ohromná večeře. Já jsem hrál tu pantomimickou roli, toho pána, co jí, a Hrubý hrál toho, co mluví. A já, abych to urychlil, tak jsem měl odložený saka, protože tam je vedro jako tady. Příbory v kapsách, večeři na tácu, všecko nachystané. A v té době v Praze v televizi pracovala taková mladá bulharská asistentka režie, která měla sluchárka na uších, jako mají dáme. A taky, jakmile na ní někdo promluvil, tak jenom hlídala pokyny z režie, co má být a co tohle. Nervózní, pilná, přičinlivá, fanatická pracovnice. A ta kolem nás lítala a honila to všecko připravit, pozor, tak já jsem, když se to blížilo, už byly titulky, tak jsem vzal ten tác s tou večeří, hodil jsem ho na ten stůl, Hrubý si vzal sako, já sako, příbory tam honem, flašku, všechno podali, já jsem si oblíkl sako, dopnul, letěl k tomu stolku, dosednu a ta večeře byla pryč. Ta bulhárka v domnění, že to skončilo, ten tác vzala, odnesla, Hrubý, když to viděl, tak utek a já dosed na předprázdný stůl a na mě přijela kamera. A já vysílal pro miliony lidí takovej úsměv, jako... A teď jsem prosil Boha, abych si vzpomněl na něco z Erbena aspoň. Abych něco řekl, třeba mateří doušku nebo něco. Nic, absolutní tma. A jenom v tom tichu v dálce bylo slyšet, jak honějí tu bulharku.
A jak na ní řvou, dejte to sem, neblázně, ty ženská tohleto. No, pak jí omráčili šprajcem a vzali jí, se dohrálo se tohle, to bylo strašné. Čili to je někdy, když se díváte na televizi, tak nás berte jako hrdiny. Ale ne, ono už se mnohé zlepšilo, tohle bylo. Tohle jsou historky z takových těch prvních dob televize. Vy vidíte, jak dneska už to všechno perfektně jede. Že jo, přijedou z Brna a funguje jim to i v Olomouci. To je fantastický. To je... Já sám, když jsem pozoroval tehdy pražský studio, to v té Vladislavově ulici, to první, a když jsem si řekl, že z toho studia ten obraz vyjde ven, projde střechou a dojde třeba do Nymburka, tak jsem si říkal, no v těchto podmínkách to je zázrak, to není technika. Říkal jsem, televizi má spravovat církev a ne stát. Tak tolik o televizi. Já myslím, že to uzavřu. Já bych ti mohl za televizi, myslím, jenom poděkovat. Za no, radši zaplatit, tak... jak jí má poděkovat. Co? To je všecko tohleto. Oni ti neřekli, že to je brigáda dneska? Ne, to mi ne, abych byl vynechal některý věci. To bych byl většinu pohybů vynechal. No, tak na tvoje tak, zdraví a na ne, zdraví humoru. Na zdraví televize. No já na zdraví humoru, tak já bych to tím uzavřel, ať je humor, protože já mám humor rád a já si myslím, že my jako národ máme veliký, veliký smysl pro humor. My ho plodíme jak včely med, jak bourec hedvábí. Ovšem je to takový humor, víte, kterým se vždycky jenom bráníme něčemu nebo unikáme nějaké odpovědnosti nebo nějaké skutečné dřině, protože my různými událostmi od Bílé hory až do roku 45. jsme byli vedeni spíš takovému chápání humoru jako k obraně. Humoru, který pak vydal geniálního Švejka. Ale to není, myslím, ten pravý humor. To je takový, to je skutečná obrana. To jsou ty anekdoty šeptané, které si potom Brečnajdrové píšou na manžety. Ale v podstatě nedůvěřujeme humoru. Pořád ho vykazujeme někam na periferii. Říkáme a nakonec trochu humoru, koutek humoru, chvilka humoru. A i při schůzi, všimněte si, když řešíte vážný problém a někdo řekne vtip, který rychleji, přesněji a spravedlivěji nahmátne to jádro problému, které řešíte, tak ho všichni okřiknou. Říkají, hele, nech si ty legrace na přestávku, tady řešíme vážné věci a ty do toho zpíte. A nikdo neokřikne hodinový referát. A ten zdržuje vysloveně často, já neříkám vždycky, ale často. A vtip každý okřikne, nedůvěřujeme humoru, bojíme se ho, bojíme se prohnat takzvaného kladného hrdinu komickou situací. A přitom já myslím, že humor patří do středu života. A všude tam, kde kultura vrcholí, ať už je to Shakespeare, který prokládá své tragédie scénami klaunů a šašků, kdy po filozofickém monologu Hamleta přicházejí skuteční klauni, ať je to Čechov, kde tragiku a komiku nerozpojíte, jako nerozpojíte krev od těla, ať už to je Charlie Chaplin, tento pro mě vrcholný jev tedy, který ve svém díle nahmátl nejcitlivější body celé moderní doby, od Zlaté horečky přes všechny krize a choroby kapitalismu, až po fašismus a hromadné vraždy. Tento clown přišečí z music hallu a z manéže, nikoli v veliký dramatik, tak je mi to důkazem, že humor patří do středu života, mezi jeho nejvážnější obrazy, problémy, tam, že bychom ho měli pustit. Protože humor je vláha, řečeno slovem snad řeckým, snad latinským, já nevím, já mám reálku. A je to vláha, která má být jako krev v těle, všude. A my zatím ty stružky humoru regulujeme a ženeme je tenonkým korítkem mezi suchopáry vědy, politiky, poezie, žurnalismu, já nevím čeho všeho. Ne, ty stružky je nutno rozkopat a zavlažit všecko. Já myslím, že humor je ohromnou zbraní. A proto si píše do štítu dvě hesla, z nich jedno mi řekl Werich, který říká, humor je boj s lidskou hloupostí. S lidskou hloupostí se nikdy nedá vyhrát, ale nikdy se s ní nesmíme přestat prát. A jiný citát odjinud říká, všude, kde je blbec, je nebezpečno. A tak se snažím prát zbraněmi humoru i s tím blbcem, který je ve mně. Protože v každém z nás je malý, větší nebo takhle veliký blbec, který se najednou rozroste a najednou zvedne ručičku a hlas a hrozí a já pětkrát za den se přistihnu, že se chovám velmi, velmi nerozumně, protože tohle říkat je snadný,
ale chovat se tak je těžší. A tak i vám děkuju za tento večer, za tu chvilku s vámi, jako vždycky v Olomouci, a těším se tady vždycky a kdekoliv. Naschledanou. Naschledanou.